Tak jsme na další výpravě. Tentokrát jsme tady od čtvrtka do neděle. Nevím, je to tak 1,5 hodiny, co jsme nahodili, zakrmili. A hned takhle po 1,5 hodině 63. Takže na začátek potěší. Hezky. Tak, jsou asi 2 hodiny od toho záběru, co jsem tady byl před chvílou. Jsme tady první den, asi doba lovu je tak 3-4 hodiny a na dalšíce už je tohle hodně pěkný kapr. Lehce přes 13 kg, 85 cm, krasavec. První den, pecka. Dalšího kapříka. Něco kolem 11 hodiny. Dneska masakr. Další krásný kapr. 84 cm, 10,5 kg. Úžasná ryba. Krása. Tak, máme tady dalšího kapříka. Je pátek ráno, něco okolo 4:30, takže zabral skoro hned po náhozu. 70 cm, lehce přes 8 kg. Pěkný díl. Je něco kolem 10:30. Okolo 10:30 jsem dal na vazapku jeden prut. Záběry furt chodí, na Halibutsku mám druhý, tam chodí záběr co 2 hodiny pravidelně, kapři okolo 60. A teď přišel první na vazapku a hned krásný kapřík. 71 cm, necelých 7,5 kg. Pěkný kapřík na vazapku. Tak, máme tady dalšího krásného dalšického kapříka. 71 cm, 8 kg. Tentokrát zabral na červenou halibutsku s popkou. Takže pecka. Už je večer, kolem 7 hodiny. Budeme zakrmit a uvidíme, co ukáže noc. Krása. Claiming it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Tak, máme tady další ráno. Je něco kolem 4:45, zabral 5 minut po nahození 10. 73, licenc, no. Pěkný kapřík, je nízký, vážit to nebudu. Můžeme mít 6,5–7 kg, ale pěkný kapřík.
Tak, máme tady poslední večer. Přes den brali samý menší, do 60, kolem 60 a zašlo se smívat a přišel záběr a jestli tenhle krásný kapr. 80 cm, ještě jsem ho nevážil, vážím ho, ale to mají zase dole ve videu, ale krása. Tak máme tady dalšího kapříka, hned asi hodinu pod tamtom, co jste viděli, takže paráda. Necelých 9 kg, takže krásný kapřík. Tak, máme tady dalšího krásného kapra, 83 cm, už je ale za 5,12, takže už to nebudu nahazovat, ale myslím si, že tenhle večer byl dost úspěšný a hezký rozloučení. Uvidíme, co ještě teda ráno, ale tohle už by bohatě stačilo. Máme tady další, zároveň poslední ráno. Už 14 přišla jízda. Je to na tenhle krásný kapr. 84 cm, 11,5 kg. Krása. Máme tady dalšího kapříka. Asi tak 20 minut, půl hodiny poté, co jsem vám ukazoval toho šupíka. Záběr přišel ještě, než jsem stihl nahodit druhý prut. Takže pecka. 80 cm, zase 11,5 kg, necelých 11,5. Krásný kapřík. Paráda.